Takže čus lidi, do skateparku v Kolíně, já jsem Vlastimil Čuda, tohle Martin Zrůz, čus. A dneska si zahrám Game of Bike na tady tomu vymazleném kole. A pojede to, tak jdu na to. Tak jo, tak teď si dáme kamenůžky, kdo bude zadávat první. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. No piči, co bude? Aha! Tak já zadám deltep tam na tom velkým. Jo. Hezky pěkně. Poprvé na kole. Alačo. OK, tak já dám fejky a špěk. Jenom. Tak já zadám Darknet. OK. Mám zase. Kondora, to je čurák. Čuráku, vole. Tak já si dám rejbej, třeba to dám. Tak já, vytrestáme Martina. Dám ten whip, dám. Do piči. Haha. To ale chtěl tam dát, chtěl to. Co dáš si rýbej? Tak dáme... Skúter. Skejťák. Dáme 300 nahoru. Sem? No. Postrol. Tak jo, tak dávej. Já bych to možná uznal, jakože no. Mám ti to uznat? Mám ti to uznat? Jo, až uznáme si to. Tak jo, tak. Tak já dám Martinovi tady na stežvičku přes ten rok. OK. Jo, a úplně jsme na to zapomněli, já jsem vlastně byl za ten whip. OK, super. Tak dáme X upsem. S upsem, OK. Já dám one shoot na tý. Zdi. OK. Jo. OK, tak já dám seat grab. Jmenuje se tak, jo? Jmenuje se to seat grab. Yes. Jo, no. No jo. Ten druhý ti uznám. Uznáte mi to?
Ten druhý, jo, ten byl pěkný. Takový šmelovej, ale. No. Ale. Tak zadáváš. Tak dáme... No. Povídej. Kenken. Dobře. Tak já dám kenken. Kenken. Jo. Tak já to dám kombilasem. Dáme nek. Nek. No? OK. Sem. Jo. Dáme si to do Hendra sem. To dáváš, no. Teď. Báro sem. OK. Piči! Tak já dám jakoby no food a food. Jakoby, že prostě dám no food a všechno. A kde? Tady. OK. To jsem bohužel nedal. OK, tak já dám báro sem nahoru. Piči! Tak já dám teďka vrádlu, no, to je jedno. Pojď. OK, tak já jdu zase báro nahoru. No piči! Jsi chtěl tobogen, ne? Jo, tak já dám báru sem. Sem? OK. To bylo báro. Ty zmrde. Já jsem chtěl dělat X-Up, ale jednou. Tak co už, no. Jsem to dotočil, vole. Ještě jeden. Tak pojď ještě jeden. Neumím báro. Tu jsem už. BI. Jo. No tak já jsem BI a dáme... Jsem tu 3-6. Jo, jsem si dával. Dal si? Jo. Ne, já jsem vlastně jakoby dal... No. Tak dáme... Snal jsem fliky... Full cap, ne? Full cap nebo half cap? Half cap. Na pletu jenom normálně. OK. Asi tady to tomu. Stylovej! No. Tak já zkusím po 108 sem nahoru. Tak já dám tobogen. Dobře. Rovnou zadávej. Báro sem. OK. Báro sem. Báro sem, dobře. Báro sem, jo. Držu, vole. Debil. Jebej. Piči. Jebej. Já pak jsem na tuhle stranu. OK. Na Fujem dám side tailwheel. Dobře. Na fletu. Pojď si. Já na fletu neumím. Tak já dám tady transfer půjčka do té koule. OK.
Můj skut. No počkej. No můžeš. Dobře. Do piči. Tak já dám 180 boule. Jo. Fejky. Jo, dobře. Tak já dám sem Fujim do fejky. Tak dáme fejky, 108 z fejky a halfka. Dobře. Tak jedem. Pojď. Tak já zkusím vypal představit tu boule. Ne? Yes! Tak já dám Fujim do fejky na té boule. Dobře. Asi pojedu z druhé strany, tak buď na téhle straně. Dobře. Sposral, ne? Chtěl vyplout přes tu boule zase tady. Majsneros. OK, tak já dám 3 šedy přes tu boule. Posral, ne, ty vole. Pojedu tak, tam, no tam ty. Tak já pojedu takhle, já budu tady točit do třech, no. Ty kreténe, vole! To se asi kve... Bacha zeď! Vidím to na první písmenko. Konečně! A rovnou zadávej. Zadám pár na fletu. OK. Do piči! Co, to bys dal? Tak můžeme zkusit 108 z toho rohu. Do fejky sám. Tam naopak. Máš to naopak? Tak to vidíš, tam máš bouly do piči. Tak to dám tam na té boule, no. Ne, kámo, to se rozbiješ jak nebyl. Hovno, vole. Tak ano. To já nevím, co na tuhle stranu vůbec. Jo, máš, vole. Nice. Tak já dám Fujim 108 přes tady tu boule. To je smrt. Se odplata trošku. No, sliby chyby, vole. No pojď, rovnou. Mamr. Yes. Co, bolí? Co je? Ale čo? Tak já dám 3 šedy flat. Flat, vole. 3 šestky. Rotace zase, ty vole. Čo? No. Takže. Je tam tmavle z toho, jsi černej, nevidím tě. Vole, co je gap, co dám 108. Ty jsi ale zmrt. Jo. Hit or miss. Nedám to.
A zadáváš. Jo. A jsi bojko? Píči, vole, já už nevím kam dávat 3 šestky. Zkusí jejich flat. OK. Cože? Před bowlu. Aha. Stres do fejký, který je na píčovině. Dobře. Ostrý v dupečku, ale... Já dám pitíčko jupík. Ale jako vyjde. Hej, a já to vylepším a pojedu fejký, 108. ještě 108 a Half cap. Takhle. No, tak můžeš zadat aspoň tady to, no, jestli chceš. Jestli chceš, tak ti můžu uznat aspoň tady to. Jo, tak jo. Tak jo, no. Zadáváš rovnou? Jo, já dám, vypatám. Aha. Si to v srdce a otočím se a 3 šestku, no. OK. Já to zkusím, ale vím, že to nedám. No, tak snad to Ale tak dopadne. aspoň toho vypa bychom mohli dát na nohu. No, snad jo. Aspoň tam narvat nohy. Skoro. Pojď. Ty krávo, kousek. No, OK, tak jsem bike, dobrá gamea. je. A příště. No, tak jsem vyhrál. A bylo to těsně. A příště si dáme Game of Scoot. Já na koloběžce jako nejezdím, ale něco málo umím. Taky ne. No. Ale děkujeme za pozornost a... Vidíme se v příštím videu. Čau.